Čau čau, od mikrofonu vás zdraví zase Temysl 090, tentokrát jsme tu u klasického survivalu z Minecraftu. Hodí sračku na lína, vypál ty. A jsem tu s Mistr Trabantkem a mým bráchou Telukim. Jau! Mistr Trabantek závodí a vítězí, já jsem nejrychlejší ára. A tady teďka budeme hrát Let's Play a vlastně bude to taková cesta do konce v nové verzi Minecraftu 1.3.1. Bohužel, může to být nejrychlejší auto. Já jsem nejrychlejší auto Jižní Afriky. Bohužel tato verze je strašně zalagovaná. Občasný lagy, takže každý 10 sekund. Ne, prostě jednoduše zalagovaná a nechceme prostě, abyste nám dávali dislike. Abyste to pochopili. Je to nejnovější server, Bucket server prostě verze. Tak, my se ubydlíme. Po ulici, zakopne o velkou lžíci. Železnou tyčí. No já bychom se rádi našli v této poušti takový... Jedu na plnej. Jedu na plnej. Aha. Vody taky s váma. Tady v té poušti bychom chtěli najít takovou pyramidu, má tady být, to je novinka 1.3 a mají v tom být poklady. Hoši, nemáte někdo turbo, že byste mě svést? Já ho zapomněl doma. Já ho zapomněl v motoru. Dobrý, jdem, serte na to, jdem najít tu pyramidu, hele tamhle je, tam je něco je. My mohli být ono. Já zapomněl kvůli motoru i X-ray. Jaká běž? Míšo, jdu za tebou, jo, takže drž cestu a nebuď moc rychlej, protože Čekejte na mě, prosím, čekejte na mě. Tak poběž, počkej Míšo, počkej, já už to vidím, ta pyramida. No to není pyramida, vole, to je hrát nějaký. Nebo, to, doufám, že to je ono, nebo to je něco jiného. Ne, to bude ono. Máš tady generovat nějaký pyramidy. Jo, ale pyramida zatím nějaká je, to jsou jenom nějaký hradby. Počkej. Tak jo, Luky, nic nedělejte. Vím, že se musí probořit nějaká modrá kostka a tam potom se aktivuje něco. Nějak ten tečka se má aktivovat. Takže bacha. Budeme mrtví. Nepadej tam. Nespadnul jsi tam. Asi ne, když bacha, je tam pressure plate. Ne! Vyber to. Počkej, já zničím to levelu. Beru si věci. Co tam je? Železo, 5 emeraldů, 4 železa a pár počkej, teď musíme vylít nahoru. Jak se dostaneme nahoru? Jsem nevypočítal. Blok pod sebe. Tak já napřed sem, takže se případně portnete. Já neskočím dolů. Neskakej dolů a sežeň písek a naházíš nám ho dolů. Ježišmarja, já budu zas ten, kdo vám zachrání krk, ty vero. Já už vím, co ze mě bude. Záchranář. Teď seš? Adventurista. Víš, aktivuje se to, když to zničím? Jo. To jsem si fakt nemusel dělat tenhle skin, ty vole. To jsem si mohl udělat, vole, červený kříž, vole, na zádech. Kopat pod sebe. A zničíte ten tečka pod tím. Naberem ten tečka si. Oši, mě už bolej záda. Hustý, naberem ten tečka. Berem TNT, všechno berem domů. Dobrý, jsem zničil. Vem si to, ale ještě s tím vyfotit. A teď si beru i ten pressure plate. Berem všechno. Průseda, na to jsou. Hoši, bacha, bleju. Ty sračky bleješ. Dík. Ty to byl dneska vydatnej v oběd, ty vore, já věděl, že si ten řízek vydávat, ty. Já mám dost. Řízek si podkopej. No, počkej, to je hned. Tak tady v té pyramidě se zase zabydlíme, už bude noc. Bacha, Lukáš, já tě nepobleju. Dobrý. Počkej. Já se netrefil, škoda. Teď to vypadá je, epicky. Postele. Máte někdo blnku? Já mám. Jo, a kolik? Asi 10 nebo 20. No tak to nejsem. Jo, vy jste trošku v screenu našli ovce, jak jsme zabili. Dobrý, tady dám pressure plate. No, mimo na tak, co? Tady dám TNT. Co to bylo?
Máš taky pevný Ale to bloky. tady, Dej mi ten písek. Ty vole, jak psy, vole, po honbě. Dejte mi 8 písků nebo nějaký pevný blok. Já ti dám, počkej. Jeden, druhý. A proč mi z toho nepadají ty písky? No, protože mám lagy, že jo. 4, 5, 6, kolikže? 7. 8. Dej písek, 8. nebo vytvoř sandstone a zadělej ty díry. Jo, takhle, takže já můžu vyrábět taky, jo. Máte někdo dřevo? Já. Tak. Tak, dělej dveře. To je to první. Ne, první uděláme postel a hrnem si. A potřebovala krumpáč hlavně. Jo, já chci svůj pokojček. Tomu říkáš pokojček, ty vole. Já chci doprostřed mezi vás, já se v noci bojím. Zahřívat ti musíme. No zahřejte mi motor, abych ráno nastartoval. No, prdele. Dobře ti! Který idiot. Já nevím. Já jsem chytrý, jak jsem odboural postel. Hoši, uděláme si tady pěstitárnu. To je pěstitelnu. Pěstitárnu. Vytvoř dřevěný krumpáč. Hoši, tady Jdu natěžit cobblestone nějaký. tady v té pyramidě je druhý patro normálně. Jo. Podívej se nahoru. Běž do středu té A jo? pyramidy a podívej se. Tam budeme mít postele, počkej. No tak to jsem, ne, to bude můj pokojček soukromý. Nasrat. Já si tady vystavím Já nevím, na kudy jsi tam jde, na fínský, to jde jako to dělám i doma, že jo. Kudy jsi tam šel? Tudy. Je. Aha. Tady vede cesta, tady taky, do těch, jo, to jsou ty boční ty. Je tady bolty. vede cesta. Hustý. Tak pojď za mnou, počkej, ty já vím, že jsi blbej, ty potřebuješ taky navigaci, vole. Tohle zadělejte. Ty jsi už nahoře, Jo. tak to musíš tudy. Pojď sem. Seš tu? Ču sem, ty varo, má zase ty sluchátka na hlavě, ty varo, Neslyším, blbej. neslyším. Dělej si lepší skin, ty varo, ty mě neslyšíš s tímhle normálně. Dobrý den. Já, ne, ta moje bude hezký soukromně. Tak si dělej, Takhle. tak si dělej v soukromí. Jo, ty si odveď a dej si někam jinam. Já ne... Stolečky noční. Jo, lampičky. Lampičky. Víte co, kašlu na vás, vole. Kde já budu spát, Ne, vole. já si vystavím ten, nebo dáme si je do čestky. Akorát si musíme tady nějak... Potřeba víc dřeva. Za prvé. Se natěž, ne? No, kde jak chceš hledat dřevou prostřed pouště, ty varo. Tady je hnedka sněžný biom vedle. Sněžný. Jo, tam Ne, je. Pouští. růžový. Jako chceš Já hledat bych udělal pouště? asi takovou věc. Hej, mně se líbí ty, jak se tomu říká, když opracuješ ještě sandstone. S tím creeperem. Tak z toho máš ty dekorační bloky. Máš to No. takový ty dekorační bloky z toho máš. Udělal jsem Váš takovou, problém. aby jsme viděli, kde máme takovej ten náš domeček. To je NTčko. Jo, ale to je Říkáš dobrý. dekorační domeček. Michala, tohleto se tvoří tohleto se automaticky. Tohleto se automaticky tvoří v 1.3, ne? Jo, prosím tě, Jirko, uklidni tam ty děti vedle. Držte huby. Buďte sticha. Držte huby. Vylezu. Zdržte huby. Bohužel Ty vado, naše co chceš? podmínky pro Ty nás nahrávání jsou strašně nepřijatelné. Takže to takhle dopadá. Jo, proto furt... Prostě ty zvuky, co slyšíte vzadu, nemělo Ale by to nějak šeprkej. narušit. To jestli nám bude rozumět, takže doufám, že... To je špačka. Vylepšíme si to doma v tom baráčku, hezky. Se dělá knihovna? Já tady ne. Jo. Papír se dělá ze sugarcaneu nebo ze cukru? Ze šukáče, kejno. Ty jsi Ze šukáče. Máte Ty jsi takový kretna. dlu? Jo, No, mám 6 kuřat. Ale Lukáš měl víc? Dobrý, já se potřebuji najíst. Tak Samozřejmě se jsme najez, chviličku vole. hráli v screenu, takže jsme si nazbírali nějaký kuřata. To by... To není na vás. To je na ty dva experty. že to je hodně. Tentokrát je tam dvojnásobná dávka dětí, víte? Dvojnásobná. Jsou tu dvě? No říkám dvojnásobná. Dvojnásobná. To bylo vtipný, ne?
To bylo krutý, Roman, to si zábil. No Máme prčíc, já to... Jsou nahoře. Já mám svoji. Děláš tady za vchody, ty vole. Asi dělám pokojček, já s váma spát nebudu, vyprdíte. No to určitě. Tady si to dělám já, takže vypalte. Tady to je moje. Já prdím jenom po ráně, Já budu spát kde, ty vole? No nahoře, ne? A tam spí Jirka. No máš blbý, vypal. Tak si to Vypal! opravuju. Pojď. Já jdu říkám. Já si dělám pokojček na střeše. Dole. Já si dělám pokojček na střeše hezky. Nenechám se od někoho rušit, jestli někdo přijde v noci, tak mu trefím. To mi píše na Skype. Nikdo. Projívači. On píše ten, jak se jmenuje, ten dentální ment. A jo, naberu. Dentální ment. Není, už jsme začali bez něj, má smůlu. Který je za písek, ty vole. Ty jsi písek. Trabanta. Kdo jste postel? Ale Já, to je moje. Ale já si klidně vytvořím ještě. Iču. Tady máš. Já si už natěžit. Tu. Čem by byl kaktus? Varo, proč furt píše, ty Varo? No. Slováci, vole. Oni neumí česky? Neumíš ješký. Nemáš česky. Nemáš ješký. Co já neumím slovensky. To nejde postavit na tohle. Jo, počkej, tady to bude. Máte někdo život? Život, teda jídlo. Docela mi ubývá No, mám život. 6 kuřat, ale teď z jedno budu potřebovat, nebo 2. Čověče, já jsem přišel na to, že z písku se nedá dělat střechy. To slyšel proto. No, hej, to jsou dobré. Taky dobrý tady to. No prdele. Tohle to? No prdele. To je dobrý, co? To do prdele. To je fakt Já dobrý. něco chtěl udělat, ale to nefunguje. Zábil. Já mám parkour. Je, tady někdo nechal svoje kuřátka a trošku... Mám ovečku, počkej, já zabijím ovečky. Mám ovci, Tak si mám hoď a říkej malá. Vlastně k čemu potřebuji Dej ovci? metal. Tak, pojď. Počkat. To je jedno. Já mám oficiálně pokoj. No, já budu mít od vás pokoj, oficiálně. Hovno. Oficiálně není nic oficiální. Ty jsi neoficiální. Dokud je Minecraft jenom betou, tak není nic oficiální. A už není beta, už je plná. Ale hovno. Ty jsi hovno. Beta byla jednička? Nevím. 8. Hovno. Já jsem si taky si myslel, že to je ní. Mám tak si koukni na Minecraft. Počkej, ono... Orogy. Kecáš, já ti nevěřím. Ty si mě vždycky děláš prdel, já vím, že ti nemám věřit. Dělám no. Já nejsem blbej, vole, já vím, že Minecraft je betou, vole. Na tom je ještě hodně co vylepšovat. Nebo bylo vylepšovat možná ne, spíš... Opravovat. Ne opravovat, on tam podle mě není zase až tolik chyb. Spíš prostě dávat tam novější a novější věci, že jo, teď tak vymysleli to, ten shopping s těma vesničanama. Zakopal jsem hospodin. Tak to jako to není vůbec špatný nápad třeba, mně se to docela líbí. Jakože nemusím jako kreten chodit do dolů, vole, dolovat tam jako prase a pak spadnout do lávy s 3 skama dia, jo. To jako... Pak teďka budeš padat s emeraldama. Když budu padat s emeraldama, vole, ale budu o tom vědět dřív, protože budu mít X-ray na 5 kostek dopředu. Já nepodvádím, já používám X-ray, ale to podle mě není podvod, když hrajete na nejnižší vzdálenost vykreslovanou. Protože když hrajete nejnižší vzdálenost, tak vidíte stejně úplný volno. Ale potom ty FPSka to lítá, to je... On na Lenovu ne. A pak spadnete do lávy. Já myslíš žlutý barvy, vole? Ty vado, jenom 200 FPS, jo. Teď jsem měl 380 před chvilkou. Ty vole, to bys jde přes 100 FPS, jo. Jsem si říkal, to nejelo. Ale víte, když uděláte normálně jako podle receptu, uděláte jednu ceduli, tak jí máte z nich 3. Mě to To jede je i... novinka, tyjo, hezký. A víte, když vypálíte zombíčí maso, tak z toho máte kůži? Fakt jo. To je taky krutý.
A chci říkat, ale nemají tady padat expy za těžení? Jo, to je až vlastně k toho. Ty padají až za těžení takových těch dražších surovin, jako je uhlí, železo a takové. A když vypálíš věci různý, tak si dostáváš expy. Piču. Rakovina tě chytnu. Kámo, už mám postel, už mám pokoj. Ještě by to chtělo ženskou a 2 děti. Mám bych radši jedno teda, než 2. 2 už Ne, je moc. děti. Teď je máš 2 za sebou a vidíš, jak ti to dělá bordel. Ne, já mám 2 vedle sebe a nejradši bych je uškrtil. Hoši, kde jste? Doma. Nechci říkat, ale už Jste je doma? asi 7 hodin, tak tady ten díl asi nějak tak ukončíme. My máme, dobrodle, máme domluvený na 7. takovou naši schůzi, konferenci a tím asi ukončíme tento díl. Jak dlouho točíme? No, točíme jak 16 minut. Tak se mějte, fanfárově třeba a čus. Přejeme vám obří koule. Jako vždycky. Tak Jako vždycky, já už je mám, mě už nikdo přát nemusí, já už mám. No ty máš možná na hlavě. Ty jsi je viděl, jo? No, viděl no. Tak se Tady mějte, byl mučový kalhoty. tak se mějte u dalšího dílu a čus. Čus! Čau. Čus.